To je skvělý výkon, ty vole. Jsi to dokázal? No jednou rukou ti to rozhodně nepůjde. Už to mám nejvíc hotový. Ber pití. Dělej ven to. Ale dal. No, to tě fakt vážím, že jsi to dal. Bez filtru, vole. Bolí mě to troška jak zdání, ale... Pojď, půjdeme si natočit vodatou. U vodatounu je moc lidí. Kámo, to mě to bolí troška jak polízání, ale bajno. Projekt polízání, ty co ty o tom víš, ty vole? Stačí to? O tom vím víc než ty a tvůj brácha dohromady. Tak víš, že mám bráchu. Protože mi to dělal do prdele. Fuj, ti mu 29. No právě. Já rád koloušky. Ty koloušky, ty vole. To pak budeš dávat na Facebook? Jo. I to, jak teďko hraju? Jo, i to, jak si hraješ. Ládíku. Máš domácího mazlíčka novýho, vole. Paní, musím zrušovat. Co tě vzrušuje? Ani. Jestli 40. No dobře, tak možná 50. No, fotbalista se pozná, ty vole. Jdem do New Yorku? To nestíhá, vole, říct, dělá pomalejší pohyby. Ten telefon to nebere, vole, no to je moc nekvalitní. Myslím, že se brzo utopím. Lvíček. Vyheď. Dělá ti to hodně dobře, co? Jo. Víš, jak je to uvolnění? Větší než Nancy? Jo. Ta ještě poslechne, jak se bude nadšená. Že ti balonek vzrušuje víc než ona. Tak to bude na Facebooku určitě. Já jsem myslela, že budeme nevadit, že sekuritáci to nemají rádi. Já tě nemám ráda, tady tě nemají rádi. Každý závidí, že mám svůj balon. Já se za tebe fakt stydím. Vypadáš jak malý dítě. Co jsem jako? Ta paní uvidí, co na ten balonek dala, že udělala chybu. Paní kolem ní projde. Dobrý den. Ty krávo. Ty můžeme si vzít balonek? No jasně. Jsi debil. Ty krávo. Myslím, že se můžeme vrátit pro pití. Jsem na dobrý cestě to vypít, ty vole. A co se stavíme na záchod? Ne, já jsem chtěla, aby se spochobil tý paní. Jaký, jo, aha. Že se nepůjdeš na vecko s balónkem, ty vole. Balónek se půjde vymočit. Jo. Nechci. Celý letňany vědí, že pochylí je v Tesku, ty vole. To pojď taky dumping. Nejdu, kámo, už to mám minutu. Kecám, 4 minuty a 18 vteřin. Tam je ta paní. Jo. Takže za chvíli to můžeme otočit. Víš, že tam, že v Tesku nejsou jenom jedny záchody. Ty nejsi v pořádku. Ježiš, kdyby jsi viděla, jak na tebe koukala, ty než toho. Jsi fakt ale strašnej, kámo. Úplně fakt all, ty vole. Vidíte, Vrací se do dětských let? Ne, ti uletí. A se do sebe nepodívá, pojď jdeme zpátky.
Aby si tě... Já umřu dneska. Jdem ještě do píska? Proč? Bože, proč mi to děláš? Už končím, už nemám baterku. Rozluč se. Papa. Jsi takový milý.